Vítejte u nového videa na kanálu Zek. Po některých lidech se slehne zem a nikdy se již nepodaří vypátrat ani těm nejlepším detektivům a policistům. Nicméně v dnešním videu vám ukážu 5 takových výjimek, kdy se dlouho ztracení lidé vrátili zpět. Tak se bavte a startujeme. Ettore Majorana. V květnu 1938 zmizel italský teoretický fyzik. V tu dobu plul na lodi z Neapole do Palerma, ale jakmile loď přistála na souši, Majorano na lodi už nebyl. Nemohl spadnout do vody, jelikož moře bylo klidné, a také nemohl spáchat sebevraždu, protože byl zapřísáhlý katolík. Před svou plavbou navíc údajně vybral všechny peníze ze svého bankovního účtu, takže něco plánoval. Až v roce 2011 někdo našel fotku přibližně z roku 1955, kde byl Majorana vyfocen v Argentíně. Zajímavé však je, že na ní Majorana vypadá úplně stejně jako před 17 lety. Někteří teoretici tvrdí, že šlo o cestování časem. Druzí tvrdí, že se nechtěl podílet na výzkumu takových věcí, jako je atomová bomba, a tak se tajně odstěhoval do Argentiny. Nezapomeňte video sdílet svým přátelům a dát sem pod video hezký palec nahoru. Jody Roberts. 25. května 1985 byl policista v Coloradu zavolán do nákupního centra, kde byla zadržena pravděpodobná pacientka s mentální poruchou. Ta si nemohla vzpomenout, jak se jmenuje, a jediná věc, kterou měla u sebe, byl prázdný poznámkový blok a klíče od Toyoty. Další 4 měsíce strávila v nemocnici, kde kontaktovala všemožné noviny a žádala o pomoc s nalezením její identity. Bohužel nic nezjistila, a tak si po nějaké době dala jméno Jane D. a začala nový život na Aljašce. Oženila se a měla 2 dvojčata. O 12 let později si její spolupracovnice všimla reportáže ze Seattlu o obnoveném pátrání po ženě, která zmizela roku 1985. Ta žena se jmenovala Judy Roberts, otrlá kriminální reportérka, která najednou zmizela ze státu Washington. Jakmile to Jane D. uslyšela, rozhodla se kontaktovat svou dlouho ztracenou rodinu. Odborníci na neurologii tvrdí, že by takovou dlouhodobou amnézii způsobil epileptický záchvat, ale Judy netrpěla epilepsií. Její kolegové z Washingtonu si navíc všimli, že si těsně před únosem vybrala všechny peníze z účtu. Možná tedy jen plánovala začít nový život a celé to nahrála. Co si o tomto případu myslíte? Nebojte se rozepsat v komentářích. Agatha Christie. Večer 3. prosince 1926 slavná spisovatelka Agatha Christie dala své dceři pusu na dobrou noc a záhadně zmizela. Po celých dnech hledání bylo jediným důkazem její auto, ve kterém byl její kožich a řidičák. Její zmizení bylo jako z jejich detektivek, ale realita byla mnohem děsivější. Možná ji někdo unesl, nebo to udělala schválně, aby získala větší publicitu. To jsou otázky, které se vám jistě honí hlavou. Po 11 dnech zavolal jeden z muzikantů policii, jelikož patřil Agátu, jak tančí na tanečním sále v hotelu Yorkshire v Anglii. Poté, co se sešla se svou rodinou, tvrdila, že měla takzvanou disociační amnézii a že si posledních 11 dní nepamatuje. Policii se však podařilo zjistit, že se registrovala v daném hotelu na jméno Teresa Neal. Její manžel měl v té době údajně poměr s mnohem mladší dívkou Nancy Neal. To pravděpodobně nebude náhoda. Agatha Christie nikdy neprozradila, co stálo za jejím zmizením. Tento případ je dělaný jako pro Hercula Poirota. Brenda Heist. Jednoho běžného dne roku 2002 v Pensylvánii z ničeho nic zmizela žena jménem Brenda Heist. Zprvu se myslelo, že s tím má něco společného její bývalý manžel Lee Heist,
Po letech neúspěšného pátrání byla roku 2010 prohlášena za mrtvou. V květnu roku 2013 však Brenda zašla na policejní stanici na ostrově Key Largo na Floridě. Toto místo je vzdálené 2000 km od jejího domova. Podle ní se před 11 lety zhroutila kvůli nadcházejícímu rozvodu a finančním problémům. Zatímco brečela na lavičce v místním parku, přišli k ní tři bezdomovci. Ti jí nabídli, že s nimi může stopovat auta a jet na Floridu. Brenda tedy souhlasila a strávila celých 11 let na ulici. Proč to udělala? Brenda v minulosti pracovala jako uklízečka a kradla klientům řidičáky, což je pravděpodobně důvod, proč odjela. Když ale odjela, tak za sebou nechala dceru Morgan, která jí to dodnes nemůže odpustit a já se jí nedivím. Sherry Papini. 2. listopadu 2016 Sherry Papini odvezla své děti do školky a šla si zaběhat do lesa. Od té doby ji nikdo neviděl. 24. listopadu 2016 v 5 hodin ráno ji zachytla jedna z kamer běžet jako o život, 200 km od jejího domova. Sherry byla brutálně unesená, po 22 dnech ji vyhodili z auta a ona byla nalezena těžce zbitá. Sherry vypověděla, že ji unesly dvě ženy. To však neodpovídalo DNA, protože podle testů ji unesl muž a žena. Sherry také tvrdila, že se s únosci prala a ti jí pořezali nohu, ale ani na jedné noze nebylo nalezeno žádné zranění. Sherry nedokázala popsat místo, kde ji drželi, ani auto a obličeje únosců. Po nějaké době se zjistilo, že byla Sherry v kontaktu s jedním mužem z Michiganu. S tím stejným mužem se měla setkat i v den jejího zmizení. To je poměrně vážná věc, kterou ani nezmínila. Expert na vymáhání práva Ken Ryan tvrdí, že se může jednat o hoax. Za 25 let jeho kariéry se totiž nikdo nesetkal s tím, že by byl někdo unesen a držen v zajetí 20 dní a pak následně propuštěn. Podle něj to prostě nedává smysl. Co si o to myslíte vy? Tak jsme opět na konci tohoto videa. Pokud se vám tohleto video líbilo, tak dejte like, video sdílejte svým přátelům a taky mi dejte odběr, aby vám nic neuteklo. My se opět uvidíme u nového videa. Tak se mějte a zatím ahoj.